Došlo k požáru z obchodu s oděvy. Na místě zasahovaly 3 jednotky, Častolovice, Kostelec, dobrovolné jednotky a profesionální jednotka z Rychnova nad Kněžnou. Došlo k zahoření vlastně celého objektu, kdy jsme jedním proudem provedli uhašení a evakuaci hořlavého materiálu nebo toho materiálu, co tam hořel. Teďka právě čekáme na odvětrání přirozené toho objektu, aby jsme ho mohli předat majitelce. Při zásahu nikdo nebyl zraněn, z celého domu jsme museli celkem evakuovat 4 osoby.